Takže já jsem doslova nic neudělal za celou tuhle hru. Já jsem dojel a zdechl jsem na německý bullshit. Kámo, já nevím, na kolik to bylo metru. Já nevím, na kolik to bylo metru, ale zase jsem zabil týpka, vole, přes celé město. A teď dostávám spawn camp od letadla. I approve that. Já nespawním už, nezajem. Jsem třikrát spawnul, třikrát jedla, třikrát zdechl. Ty pičo. U koho napala takovéhle mapy, na takovéhle biarko? Kolik je sniper? Za kolik je sniper bodů? Metru? Nemám tušení.